Jak ušetřit za cestování? Jeďte na letiště Václava Havla městskou hromadnou dopravou. Praha je totiž jedno z mála měst, ve kterém se na letiště dostanete i s běžnou jízdenkou. Nepotřebujete taxi ani žádnou speciálně placenou linku. Z metra A ze stanice nádraží Veleslavín jeďte trolejbusem číslo 59. Z centra jste na terminálu 2 do půl hodiny. Z Bčka ze stanice Zličin zvolte autobusovou linku 100. V noci potom spojení zajišťuje dvojice autobusů 907 a 910. Zastávky autobusu a trolejbusu jsou umístěny přímo před oběma terminály. Stačí vejít do budovy letiště a jste u přepážek odbavení. Alternativně lze ještě z hlavního nádraží využít přímou autobusovou linku Airport Express. Tu už si ale musíte zaplatit extra. Jízdenka stojí 100.